Brankář Itálie Daniel Bellissimo byl hlavním hrdinou utkání, ve kterém jasně dominovaly švýcarské barvy. Gólman HC Asiago v podstatě sám držel italské naděje. Takhle zlikvidoval například nájezd Plise. Bellissimova neprůstřelnost trvala 22 střel a 22 minut. Útočné trápení helvetského kříže překonala až dobře mířená střela Thibaut Moneta. V duelu dvou alpských sousedů přestřílelo Švýcarsko Itálii 52-15. Pojištění náskoku mu zajistila využitá přesilovka Damiena Brunera. Po zakončení Martina Plise do prázdné brány při soupeřově hře v šesti vyhráli Švýcaři nad Itálií 3-0. Švýcaři tedy nakonec zlomili odpor soupeře, kterého zasypali 52 střelami proti 15. Vyloučení 5-5, no a vítězný gól dal Monet v čase 21-20.